příběh, který vám teď budu vyprávět, se na mou duši stál. Ale je to tak dávno, že už to snad ani pravda není. To ještě v hlubokém lese pod starým hradem Krákorkou žila byla jedna čarodějnice, která by se tu zaráda vdávala, ale čert, na kterého měla políčeno, si z ní dělal jenom samá šprťouchlata. Čert se dával nejraději za komínem mlýna pod rybníkem a vymýšlel jednu čertovinu za druhou. Co to? Jede! Ha? Milosti, milosti princezna z Knédlštajnu. Žon se zbláznil. Ani sedmihlavá saň toho tolik nesežere jako ona. Ale milosti, milosti princezna Halaparta, to by byla nevěsta pro vás. Milá, krásná a úšlechtilá a bohatá. S tou byste se ani pod mě nebal, milosti. A, co je to? A! Mimi, hezký, viď? Pozor, milosti, pozor! Sežere vás! On ani Hasterman z rybníka nad mlýnem nebyl o nic lepší. Místo, aby pod hrníčky střádal dušičky, chodil tajně mlsat do mlýna. Pak vysedával dlouho do noci na stavidle nad rybníkem a bafal ze své fajftičky. A zrovna tehdy se udál náš příběh. Sékolky jedny, nechte si taky něco na Jindřicha, tohle už pro mě není. Jo, a to když vůbec nepřijde. Tak si pro něj skočte sami. Jo! No. Zlej černokněžník se v jedovatýho hada proměnil, ale Honza se nezalek. Popad meč, co od dědouška dostal, a usek hadovi hlavu. Honza dostal princeznu za ženu, půl království k tomu a žili šťastně a spokojeně na zámku. A jestli neumřeli, tak tam žijou dodnes. Jindro, Jindřich!
Jindřichu, pojď s náma tancovat. To nemá cenu, ten o nás nestojí. Pojď, budem tancovat sami. Ráda se stanu tvojí ženou. Že jsi tam nepřišel. Kasa se po tobě ptala. Pojď, stejně už to schytáme. Co je to s tebou, Jindřichu? Mládenec k pohledání? Za práci taky vzít umíš jako málo kdo? A večer místo, aby si šel k muzice, posloucháš smrňatama pohádky. Měl by si se už taky povohlídnout po nějakej tej nevěstě. Tadyhle Baruška s Aničkou ti nadbíhají, kde můžou. Kde pak, pan tatínku? Tyhle naše holky, to pro mě nic není. A koho pak by si tak chtěl, co? Na mě už čeká ve světě jinší nevěsta. A která pak to je ta šťastná? Princezna. Viděl jsi už někde nějakou princeznu? Neviděl. No tak, najdi si poctivý a pracovitý děvče a budeš se mít líp jak na zámku. Co pak si myslíš, že zrovna na tebe nějaká princezna čeká? Budu ji hledat do světa. Najdu nějakou zakletou, vysvobodím ji a pak ji dostanu za ženu. Já tě... Vendelíne, no chlapče nešťastná, už tě zase chytá fantas. Jen mě nechte, maminko. Ještě budete ráda, až budete mít za syna pana krále. To už, aby jsme začali gruntovat, matko. Nechceš si to ještě rozmyslet? Dá to. Jen ho nech, mámo. Chce jít do světa, tak ať si jde kam chce. Však on se vrátí. Uvidíte, že bude doma dřív, než se naděje. A ještě bude rád, jestli si Baruška nebo Anči zatím nenajdou někoho jinýho. Vím jedno návrší zámek nádherný. Z nejhezčích pohádek ho znám. Stavěnej z křišťálu, sahá k nebi pomálu, po větří přijde k dubu princeznám. Stavěnej z křišťálu, sahá k nebi pomálu, po větří přijde k dubu princeznám. Bílý je lilium bílej, krásnej sen. Bílý je pravý hedvábí. Jdu cestou, necestou, za svou bílou nevěstou, jiná mě na tom světě nevábí. Jdu cestou, necestou, za svou bílou nevěstou, jiná mě na tom světě nevábí.
Stihla jsem to tě. Dobrý tro, babičko. Náte, vemte si. Já už jsem ale jedla. Dej to sem. Je to pěkná. Já jenom, kdybyste byla náhodou kouzelná babička. To jako já, jo. Ale tak hlup. To abych ti splnila nějaký přání, veď? I ty jeden. Čo. Tohle to, co mi lezeš do rybníka? Chceš, abych tě utopil? Nezlobte se, pan táto, já nerad. Chtěl jsem si jenom kouknout, kdo to tak krásně zpívá. Tak může zpívat jedině princezna. A kdež pak princezna? To je naše Eliška, Zemlejna. A teď se žádná princezna na světě nevyrovná? A, ale to není nic pro tebe. Koukej plavat, odkud jsi přišel. Však já do zelí nikomu nepolezu. Já se narodil pro princeznu. A ne pro nějakou obyčejnou holku Zemlejna. Holka, jak ty to děláš? Tolika práce zastaneš a ještě ti je dosměr. Ale že mluvíte, tatínku. Ještě zahrádku zaleju a mám hotovo. Jo, hotovo. Zrovna Nejčko přijel sedlák z Hoštic s mobilím a do rána to chce mít všecko sebletý. Však to taky zvládnem, tatínku. Uvidíte. Já to tak nerad vidím, jak se mi tady dřeš, holka moje zlatá. Ale což pak za to můžu, že u nás žádnej pomocník nevydrží? Ale tatínku, Nejčko pokropím prádlo a to přece není žádná robota. Nemáš buchtu? Vandrovníci mají vždycky nějakou buchtu. Ještě tu jednu mám, ale ta tě už asi chutnat nebude. Je skoro celá rozmáčená. To mě nevadí. Já bych si ji stejně namočil, aby nebyla tak suchá. Taky bych docela něco zakous. Zkus to ve mlejně. Starý mlynář je dobrý člověk, nechá tě přespat a když mu drobě ty pomůžeš, s prázdným žaludkem taky spát nepůjdeš. Aspoň se Eliška nebude mušet tulika dřít. Chuděrka moje malá. No, opatrně s těma pytlema, holka. Ať se neprodřou. Jsou noví, žarmarku v písku. A taky stáli. No jo. Holka jako kyrysar, tamlejn podrží. Povídám, sousedé, ráno musí být na mleto. Naše Verunka se bude na Jakuba vdávat. Terno udělala, sám první zámecký kancelista si o ní přišel říct. Elišku, moje zlatí. Pozdrav pánbu hospodáři. Nenašel by se u vás pro pocestního nocleh? To víš, že našel. A když nám pomůžeš, najde si i něco teplýho do žaludku.
Podívej, holka, máme pomocníka. To koukáš, co? Samo nebe nám ho poslalo. Dobrý odpoledne, Eliško. Odkud znáš moje jméno? Voda v rybníce mi ho pověděla. No toto, dále to. Ukažte, pane otče. Ukaž. No počkej, já ti ukážu. Tak ukáž. To jsem blázen. Ani podívat se na to nemůžu. Co se to tady děje? To by ještě scházelo, tohleto. Jen si ber, mládenče, a nic se nemostejchej. Jak k dílu, tak k jídlu. Děkuju, pane otče. Takovýho pomocníka jako si ty bych potřeboval jako sůl. Nemám pravdu, Eliško? Nechceš u nás zůstat? Dobře bych ti zaplatil, to se neboj. Děkuju za nabídku, pane otče. Ale přede mnou ještě dlouhá pouť. Já se totiž vypravil do světa. Až ráno vyjde slunce, budu už zase jít dávno na cestě. Dobře. No což, zbraňovat ti nemůžu. Tak ti přeju, aby ses u nás dobře vyspal. O to, pan táto, nemusíte mít starost. Ještě se drobet projdu okolo rybníka a budu spát jako dudek. Cože, já ti dám, jakej dudek, nepočkej. A... Šípková růžičko z dávnejch příběhů. Odkvítáš tiše v ústraní. Odpusť mi, svatý Ján, že tvou krásu nehledám, na jinou myslím večer před spaním. Odpusť mi, svatý Ján, že tvou krásu nehledám, na jinou myslím večer před spaním. Se zhlíží ve hvězdách. Velkej vůz ztratil zákolník. Rozsypal nad náma celou fůru s hvězdama, jenom já nemám štěstí za troník. Rozsypal nad náma celou fůru s hvězdama, jenom já nemám štěstí za troník. Já to věděl. Já vím, že v té noci plnej zázraků vykvet můj kvítek z poupěte. Pomoz mi, svatý Ján, ať tu chvíli nezmeškám, než planě nazdař pánbů odkvete. Pomoz mi, svatý Ján, ať tu chvíli nezmeškám, než planě nazdař pánbů odkvete. To je hezká písnička. O kom pak je? O mej nevěstě. Ty už nějakou máš? Ještě ne, ale prolezu svět křížem krážem, dokud ji nenajdu. Jo, Jandi. Proč tak daleko? Což pak u nás není dost hezkej holek? To jo, ale žádná z nich není princezna. Princezna? Ty si myslíš, že princezny čekají na chudý vandrovníky? To asi ne, ale já hledám zakletou princeznu. Až ji vysvobodím, dostanu ji za ženu. A proč teda nevysvobodíš tu z našeho rybníka? Parňáka je. A jaká?
Kmotřička mi o ní vyprávěla. A do čeho je zakletá? Do žáby? Takový se musí políbit a kouzlo je pryč. Do žáby ne. Tak do čeho? Nevím. To bys musel počkat do úplňku. Kmotřička říkávala, že to se prej na rybníci vždycky zjevuje. Ale jak ji můžu vysvobodit? Možná takovou hezkou písničkou, jakou si zpíval teď. Počkej, Eliško. Eliško, počkej. Počkej, Eliško. Dobrou noc. Dobrou. Vodičku, vodičku, ne. Dej to sem! Nedám! Říkám ti po dobrým, dej to sem! Ne, to je moje! Vrať mi to, teď se tady v tom kraválu nedá spát! A nedám! Ne. Co? Ne. No počkej! Jedeš dolů? Nebojím! Já ti dám! Já ti ukážu, ty! Obnuda jedna, špinavá, rohatá! Vyprážím ti kůži! Ty! No. No, počkej. Tak, a ještě. Co? Tak, takhle ty. Tak. Já tě dostanu. A už tě mám. Už tě mám. Tak, takhle ty na mě. No, počkej. A je to. Už tě. No tak, zpátky. Tady budeš, říkám. Tak, jdeš sem, lehni. Pěkně tě tu. Přivážu. Tak. Jen drž a máš postrašení. Tak. Kuš, ticho, tady bude. Lehni. No tak, lehni. Tak ty jsi neslyšel? Ještě pípni a uvidíš. Přece mě tu takhle nenecháš. Nechám. Nic jiného si nezasloužíš. Zasloužím. To víš. A ty začneš s tím kraválem na novo. Ne, nezačnu. Uvidíš. Slibuju při ohni pakelným. Já už ani nepípnu. No. No dobrá, zkusím to s tebou. Ale chraň tě sám, Lucifer, jestli neposlechneš. Neposlechnu. Stejně by si otravoval celou noc a nenechal mě spát. Otravoval. Co je zase? Ta lochta. Jen drž. Proč vůbec tropíš takový hlouposti? Tak, abych tě odsaď vyhnal.
mě vyhnal. A proč? Tak bude to, nebo mám zase jít stát? Když já jsem chtěl Elišku pro sebe. A proto, když nám přišel do mlejna nějaký krajánek nebo kdo, tak jsem ho vystrašil a on upaloval. Ani do rana se nezdržel. Já jsem měl strach. Aby mi někdo Elišku neodvedl. A teď jsi tu ty? A co já? Já chci Elišku za ženu. Ze mě víc strach nemusíš. Já ti do zelí nepolezu. Ne? Já jsem narodil pro princeznu. A ne pro nějakou obyčejnou venkovskou holku. To je dobře. S tebou by to ale pěkně chytla. Víš, že jo? Já jsem malej, ale šikovný. O 4, 8, 11. A to je moc, to je moc. A on nem... Hop! Pozdrav pánu, tatínku. Dejš to, Elišku, dejš to. Dobré jítro, pane otče. Dobré ráno, Elišku. Dobré jítro. Ty jsi ještě tady? A proč ne? No, víš, o našem mlejně se široko daleko vypráví, že prej tu straší. Už ani nevím, kdy tu kdo zvostal až do rána. No vidíte, a já tu zvostal. A nejen do rána. Au! Rád bych se u vás zdržel až do úplňku, pane otče. Můžu? Rád slyším. Práce je tu habaděj a my dva s Eliškou už na všechno nestačíme, viď, holka? A co, že jsi se tak najednou rozhod? To kvůli vašemu rybníku. Moc se mi líbí. Pambu, pan táto, buď zdrav. Buďte zdrav, pane otče. Dej to, pambu, jaká byla cesta? Na tohle! Mi popálil starýho kmotra Sumce. To by bylo nadělení. Nadělení, nadělení. Jestli chceš vědět, jak vypadá opravdický nadělení, tak se plav podívat, co se děje ve mlejně. Pro pět šupin zleklý ryby. Snad se nestalo něco Elišce. Stalo. Může na tom chasníkovi, co jsem přivandroval, oči nechat. Je, ty si mi dá. To
toho strach mít nemusíme. Ten obuch ty naší Elišky vůbec nestojí. On si chce vzít nějakou zakletou princeznu nebo co. No sám mi to říká. Ty mu věříš, jo? Ty mu věříš? Víš, co ženský dovedou. Když ona, Eliška snad ženská ani není. To je učiněnej anděl. Jaký anděl, prosím tě? Puj, puj. To se ti teda povedlo. Když ona je ale opravdu krásná, jako princezna? Ještě víc přece, když Eliška dokáže pobláznit nás oba dohromady. Ty si myslíš, že se jí to nepovede s obyčejným smrtelníkem? No jo, no jo, to vidíš, máš recht. No. Ty tak co budeme dělat? To já nevím. Mně se zdá, že mě možná asi něco napadne. Co chceš? Co pak to vaříš? Olívku. Zhadíš v ocásku. Pořád stejný. Vždycky tě naladím. Vždycky. Potřeboval bych tvojí pomoc, draho přítelkyně. Jo, takhle! Proto ty lichomejtky. Já tě přetáhnu, přetáhnu. Jeden. No, co jde? Co tě trápí? Trápí mě, no. Trápí mě. No co? On se trápí. Hasterman se zamiloval do Elišky Zemlejna. O to se trápí. Jo, Hasterman se trápí. Nebo někdo jiný. No? Já. Ale jenom drobátko. Drobátko, jo? Drobátko. Ale Hasterman taky říkal, že už máme na to věk. On je taky zamilovaný. A ode mě chceš co? Abych jí přičarovala lásku k tobě? Jo. Sám dobře víš, že to nejde. Já vím. To po tobě ani dá. Ale poslední dobou se kolem ní motá takovej mladej a protivnej. Vůbec se nás nebojí. A tak máme strach, aby nám ji nevadli. Je radši odvede, aspoň budete zase jít chodit za mnou. Ale kdyby se mu vyčarovala nějakou princeznu, víš jo? Na co? On by chtěl pořád vysvobodit nějakou zakletou. A tu by si pak odved a Eliška by zůstala nám. Ty mezuláne jeden, ty si myslíš, že když mi dáš kožem žen, a ti budeš se schánil na rostu? Tohle! No, že zvedánu, já tě zmedlím! Zase jsem ti naletěla! Já jsem krásná, abys věděl! Smec nebo s tebou udělám mězlným trpaslíky! Ne! Jeden, tady mi to akorát a smrdí vždycky a holdeče. Děkujeme, pane Pánem otče. Bohem, pánem Bohem, pánem Bohem, pánem Bohem, Eliško. Časnou cestu. Pánem Bohem. Mým stavení je moje potěšení, že na něj myslím, zatím netuším.
dneska na večer k rybníku? Dneska asi ne. Všiml jsem si, že je tady na kopci nějaký rozpadlej hrad, tak jsem si řekl, že by se tam podíval. Co kdyby tam byla nějaká princezna, že jo? A proč ne? Třeba náhodou, kdo ví? Slyšíš to? Já mám nápad. Tam nikdy až žádná princezna nebyla. To by mi kmotřička pověděla. Jediná široko daleko je ta z našeho rybníka. Opravdu. Na mou duši. Vidíš něco? Počkej. Hele, a myslíš, že přijde? No, ten... No určitě, ten jak slyší o zakletej princezně. No, ale my budeme dvě? No, to, no, když se mu nebudeš líbit ty, tak se mu budu líbit já. A když se mu nebudeš líbit ty, tak se mu budu líbit já. Jo. Dělej ho nám rychle, čaruj. Já jsem šikovný. Hele! Tohle to, že je nějaká krásná komnata, tohle to! No, ne? Ne! Tak počkej! Rupa! Ruta! Dalu! Tak dělej ty mumlo, no. Aupa! Aupa! Já z tebe leknu. Honem. A teď my. Když nám to nechtěla půjčit, tak jsem... Dělej ty pozembouchu jeden. Já nejsem. Teď je to hrozně těžký. No tak honem rychle dělej už. No teď jo. Koukám. Ale já neumím číst. Princezny krásný zakletý, tady by to mělo být. A tady chybí stránka. No, chybí tady stránka. Já už jde. Mm-hmm.
princezny. To snad není možný. To se mi snad zdá. Švarný náš zachránče, udatný. Já i moje sestra Vodněna ti děkujeme, že jsi nás vysvobodil a... Vysvobodil. Jo. Za Vodněnu si vyber jednu z nás, kterou si pak vemeš za ženu. Jejo. Jo? Ale kterou? Obě jste jistě bohatý a urozený. A krásný. To jsme. Jednu z vás si vyberu a tu si odvezu k nám domů. Druhou tady nechám. A ale pošlu pro ní kočár, který odveze k jejímu pantatínku králi. Jednu si odvezeš? A druhou tady necháš? Ale švarný náš udatníku. Můj sestru Vodněnu si vem, ona je mladší a krásnější. Ne, udatný švarníku, můj sestru Belzebu si vem. Já mám tuze ošklivý zelený vlasy. Vždyť tebe políbil první. Ní si políbil první, tak jaký pak co má? Ne, můj sestru Belzebu si vem, já mám... Ustavičně strašně studený a mokrý nohy a pak celý noci prokašlu, tak jsem porád nastydla. A já neumím číst. A já. A víš co? Víš, čím se ti musím přiznat? Já mám od narození tohle. Co je to proti mým blánám mezi prstama? A i na noze. A víš co? Víš co já? Já kulhám. No, podívej. A kulhám. To je pokulháníčko. To já se toho nakulhám. A víš proč? Protože mám kopejtko. Nevěříš? Dáváš mi střevíček, no? Ne! Vemej si Belzebu a hotovo! Vodněnu! Hotovo! Tak! Belzebu? Vodněnu! Tak! A tady! Tak! Belzebu, jsem říkal? A ticho tady bude! Slyšeli jste? Tak takhle je to tedy, vy podvodníci. A já už myslel, že ty jsi ta zakletá princezna z rybníka. Že se nestydíte. Ale... Vy hambáři. No vidíš a je pryč. No je. Za práci vzít umí. Jen co je pravda. To by mlejn vesele klepal, kdyby měl takovýho mlynáře. Co říkáš, Eliško? To by byl ženich. Já o ní nestojím. Má plnou hlavu princezen, tak ať jde za nima. Ty nestojíš o nikoho, jak tak pozoruju. Nezapomínej, holka, už jsem starý a někomu bych měl mlejn předat. Podívej. Vojta a Štěpán, co dneska obilí přivezli. Mohli na tobě oči nechat. Však mi taky Vojta v hospodě nadhodil, že se mu tu zelíbíš. Ale tatínku, však on se ten pravej taky najde, uvidíte. No to říkáš furt. A na co čekáš? Až zavřu oči? Tatínku, prosím vás. Eliško! Eliško, neplakej! Eliško! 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 Nebreč, holka. S tím nic nezmůžeš. Ale takhle to dál nejde. Já chci přeciž pro tebe jen dobrý. Radši bych se koukal na vnoučata, než na to, jak tady ve mlejnici
jenom dřeš. Ale tatínku... Ale je to pravda, holka jako rozmarín. Zatracená práce už mi zase luplo v kříži. Tady vidíš, že už to mlinářský řemeslo sám nezastanu. Ale já už toho mám dost. Jestli si do Opelníku nevybereš ženicha sama, tak tě dám prvnímu, kdo si o tě řekne. A basta. To slibuju na svou mlinářskou čest. Já. Ne. Mně. Mně. Slyšíš mě? Neslyší. Vidíš mě? S tebou já se nebavím. Jsi pěchnej podvodník. A ten zelený z rybníka taky. Chtěli jste mě napálit. Ne, ne. Chtěli jsme ti sehnat jenom tu princeznu. A tak už se na nás nezlo. No. Belzuba, vodněna. Jedna lepší než druhá. A cože najednou taková starostlivost? Že byste mě měli tolik rádi. To prosím, nemáme. Ale? No, a proto jsme ti honem rychle chtěli nějakou tu princeznu najít, aby si ušel Zemlejna pryč. Zemlejna pryč? Jo, protože nám tady moc překážíš, víš? Tak já překážím. No jo, bez tak má Eliška oči jenom pro tebe. Oči pro mě? Prosím tě, ty tomu nějak rozumíš. A protože se ti Eliška ale vůbec nelíbí, že jo? A ty hledáš přece pořád tu zakletou princeznu, že jo? No, tak jsme ti chtěli drobátko pomoct. No, nám se ty princezny nepovedly a to je všechno. Ale protože v široko dalekým okolí tady stejně žádná zakletá princezna není. A co to je v rybníce? V rybníce? No tady žádná není. Tady je jen Vastrvár, já musím vědět. Vám dvěma už stejně nevěřím ani slovo. Počkej. Kde jsem si to? Kam jsem si to? O, tady mám pytliček. Počkej. A když ti dám pár zlaťáků na cestu, tak by si mohl odejít do toho světa za těma jinýma zakletejma. No. Tak Elišky se vám zachtělo, vy obludy jedny, obludný. No, my máme totiž rádi. No, a hele, nemohl by si mi učesat záda? Cože? No, já si tam nedošáhnu. A já bych chtěl, aby mi to zítra slušelo. Jdu totiž požádat Elišku o ruku. No. Cože? Tak tebe to nepřešlo? Ne. Koukej, zmizet, než vstanu a uvidíš ten tanec. Ne, radši seď. Já jenom, co pan otec řek? A co řek? Že jí dá prvnímu, kdo si o ní řekne. A já si jdu první. Já. Ty potvoro jedna, rohatá, plesnivá. Tak na takový děvče hezký by si dělal laskominy. Ale já něco vemu. A to se budeš divit, jak s tebe budou... Chlupy lítat, to budeš koukat. Ty rohač jeden. Já ti dám. Tak ty se nebojíš? No počkej. Ostatní ženíši jsou zbyteční.
Dobrý ráno, Eliško. Dobré ráno, Jindřichu. Tak co, našel jsi princeznu? Našel, a hned dvě. Jenže jednej kapala z kraje kvoda a druhá smrděla sírou. A kterou pak jsi si vybral? Žádnou. Pojď se mnou na houby. Udělám ti k povědu takovou bramboračku, že se ještě večer budeš oblizovat. A kdo pak si myslí, že to za mě dodělá? A pak jdu s moukou do města. Teď už je toho moc nezbývá. A když ti pomůžu, budeme hotovi jedna, dvě. Eliška je můj, ty jeden. Eliško, Eliško, dobrý tromlináři. Fuj, to jsem selek. Ahlejte, zelenej mužíček. To jsem nevěděl, že mám ve mlejně hastrmana. Pane otče, vy přece víte, že jsem tuhle vašeho rybníka přece. I to, že vím, zelenáči, a taky jsem rád, že jsme spolu pořád za dobře. No, co pak bys rád, brachu? To je totiž taková... Já nevím, jak bych to řekl. No jen se nestyď a ven s tím, a jestli je to v mých silách, rád ti pomůžu. Posaď se tady se mnou. Sýra. Když já radši buchty. No tak zajdi v sobotu, Eliška napeče. Rád. Jenže já přišel radši už dneska, protože jsem tě přišel požádat o ruku tvý Elišky. Cože? Chtěl bych si vzít Elišku za ženu, no? No to je mi ale novina. Snad si nemyslíš, že jsem ji vychoval pro tebe. Dám ji tomu, kdo se vyzná v mlynářském řemesle. A ty, co se mouky tejče, znáš tak akorát buchty, jak na tebe koukám. Tak, takhle ty držíš mlynářský slovo. Slíbil jsi, že dáš Elišku prvnímu, kdo si o ní řekne, první jsem já, uvajs. No, to jsem sice slíbil, ale... Platí to až po úplnku. A do té doby si Eliška může najít ještě dva tucty ženichů. To je dobře. Tak ji vyřiď, ať už nikoho nehledá, protože lepší živobytí než se mnou by stejně nikdy nenašla. Tak. A k večeru přijdu na námluvy a basta. No, to jsem tomu dal. Moje úcta. Hahaha.
zavříme. Jindřichu. Jindro. Hej, mládenče, nepotkal jsi tu někde překrásnou dívku? Nepotkal? Princeznu? Kde pak princeznu? Jde. Ali, obyčejné venkovské děvče se zlatými vlasy, s dolíčky ve tvářích a s červenou mašlí. Klobouček milosti. Kolik už mi vnucovali princezen, no, aby se no, po mém boku stali nejbohatšími v celém království. Ale žádná z nich nebyla tak spanilá a líbezná, jako tahle dívka, znáš ji? Ta? To byla Eliška Zemlejna. A ty jsi její muž? Kdepak? Žije ve Mlejně sama s pantátou. Voilà. Ale její pan otec Mlejnář se už po nějakým ženichovi ohlíží. Už se nemusí ohlížet. Bohatšího ženicha, než jsem já, stejně nenajde. A propos Ulemulen. Mlejn. Kde je ten Mlejn? Oniva. Šup. Jistě, prosím, milosti. Kakraholte, doufám, že za tu službičku nebudeš chtít moji duši. Kde pak? No a co teda chceš? Neříkej, že čerti chodí po světě jen proto, aby zapalovali starým dětkům fajtky. Ne. Přišel jsem si pro Elišku, no. Pro Elišku? A to musí být nějaká mailka. Neznám hodnější a poslušnější děvče. Ta peklu určitě nepatří. Peklu ne, ale mně bude patřit. Já jsem si přišel o ní říct. Ty jí za ženu, no. Za ženu? Ty? Jo. Aby Eliška celý život jen přikládala pod kotle v tom vašem začouzeným pekle? Tak to ne, holenku. Z toho chlupáči chlupatá ničehož nic nebude. Ale, a co tvoje mlynářský slovo?
jestli ho nesplníš, bude to velký hřích. To by se potom peklo o tebe nára mě začalo zajímat. Řekl jsem, že si do úplňku může vybrat sama, koho chce. Až přijdu odpoledne na námluvy, už si nebudu muset vybírat. Řekni, ať mě určitě očekává. Já přijdu. Tak. Má zámek, spousty peněz, šperků, služebnictva, koní. Do smrti smrťoucí by si nemusela ničehož nic dělat. Žila by si jenom v radovánkách. Umřela by se nudou. A pak? Já bych chtěla jinýho ženicha. Jena by si nepřebrala, Eriško. A jak si vůbec toho svýho ženicha představuješ? Mladej, hezkej, hodnej, kudrnatej, pracovitej, veselý oči, aby měl, a dobrý srdce. A hlavně, aby mě měl rád. A ne takový drdlo jako ty. To je divný. Já si tu svou zakletou princeznu představoval vždycky jen ve zlatě, stříbře a drahých kamenech. A co když bude ošklivá, pyšná a zlá? Co když si vlastně to svoje zakletí doopravdy zaslouží? Co to je? To fuj. Děkuji ti, mlináři, že jsi napojil mě i mého koně. Žán, napil se také. Merci. Mlináři, jsem spokojen. Vyři své dceři mou nabídku. K večeru přijedu požádat o ruku přímo jí. A potom, mlináři? Tady máš tu svoji zdravou vodu. Odvezu si ji hned sebou. Voilà. A za to ti, mlináři, postavím ještě jeden krásný mlejn. Buď zdrav, mlináři. Takovou bramboračku neumí ani moje máma. Kdyby si nepovídal. Možná tu máte kouzelní houby. A nebo si kouzelník ty. Jes, nebo ti to vystydne. Když budeš chtít přidat, ještě tady zbylo. Tatínku, chcete taky? Ne, Eliško, děkuju. Pojedu s Moukou do města, pane otče. Abych byl ještě do soumraku zpátky. Zaplatám už za polívku, Eliško. Za co? Za trochu vody a hůb? Co je s váma, tatínku? Vám dneska nechutná? Jak by mi mělo chutnat? Celou dobu si o tebe nikdo neřekl a najednou se trousí jeden nápadník za druhým. A jaký nápadník? Já vím. Jeden starý a protivnej kníže pán. To by bylo ještě to nejmenší zlo. Ale přišel si o tebe říct si Hastrman z našeho rybníka a navíc ještě jeden chlupatej čert. Což pak některý z nich umí roztočit mlejnský kolo, že si troufnou říct po mlinářovo dceru? Hastrman a čert? Snad si z toho neděláte hlavu, tatínku. Dělám, holka. Baže, dělám. Dal jsem svý mlinářský slovo a to vždycky platilo a platí. Jednoho z nich si budeš muset hold vybrat. Ale do úplnku času dost. No, moc ne, holka. Už pozejtří. Jsem to ale vrták, řekni. Co pak se kaboníš, Eliško? Snad si se nezapomněla smát? Co ti mám přivést z města, abych tě rozveselil? Hlavně se nám vrátí sám. Hie! Nožičku? No. Tak. Dovolíte? Tak. Skandál. Vznešeně. Tak. Milost. Mlináři. Zdrav. A.
Nebojte se, milosti. To jsou jen další nápadníci naší Elišky. Co to? Dal jsem svý mlinářský slovo, že ji po úplňku dám. Prvnímu, kdo si o ní řekne, no. Jak vidíte, račte, prosím. Do úplňku ještě nějaký ten den zbývá, tak asi Eliška podle svýho gusta vybere sama. Tak to víš. Dobrý odpoledne přeju. To je bolest. Co se to děje? Je velice těžký vybrat si mezi takovýma vzácnýma nápadníkama, jako jste vy. Nerada bych někomu ublížila a proto... A proto bude mým ženichem ten, který mi zítra přinese ten nejkrásnější dárek. Žád! Milosti, počte! Kdybych tak mohla být jako vy, vlnky moje krásný. Rozběhnete se po rybníce, kam je nechcete. Eliška moje. Kdybych se tak i já mohla rozběhnout. Daleko. Daleko od všeho. Co nejdál od všech těch ženichů. Už vím, už to mám. Chodit po vodě by se jí líbilo. Co by jen takové prosté děvče zemlina mohlo potěšit? Já nevím, snad květiny. Jean, víno, až mám jasnou mysl, nebo mě nic velkolepého nenapadne. Jistě, milosti, jistě. No tak, Josef pohnul sebou, no tak dělal přece. Tak, dal to sem, tak. Milosti, šachtické červené, prosím. Já si myslím, že každá žena ze všeho nejraději dostává krásné šaty. A takové obyčejné děvče, jako je ta Eliška, no ta přece. Ano, šaty. To je nápad. Milosti. Můj nápad. A teď běž a povolej 100 švadlenek. 100 švadlenek. A 200 vyšívaček. A 300 krajkářek. 300 krajkářek. A královského krejčího. Vojsky, a vojsky. Cože? To už jsi tu zase? Sežerl, Božka, sežerl! Nějak se mi po tobě zastesklo. Najednou. Však se taky dopadl. Bezuba, vodněna. Belezuba. Princesny, slyšíš to? Ňovové jste, budíš ničemové. Jo. To jsme, proto jsem přišel za tebou. Nic, žádný dobrý skutky. Ne, ale drahá přítelkyně. To už tady bylo. Já jsem nešťastný. Já za to nemůžu, že ji milu. Že ji mám rád, skoro jako tebe.
Co říkáš? Skoro jako mě? Jo, jo. Musíš mi pomoct. Jinak se utrápím. A bude ze mě chciplej čert. Víš, že mám pro tebe slabost. I když si to vůbec nezaslouží. Ne, ne. Zasloužím. Pomůžeme mu, Boženko? Ne? No řekni, kdyby tebe chtěl někdo požádat o ruku, tak jaký dárek by se ti nejvíc líbil? No, žádnou krasavici by neurazil drahej šperk třpitivej. Šperk? Jú, šperk. To je nápad. To je krása. To je... Jelka. Krásný byť. Tak, to je pro Elišku, aby si věděla. Vrát mi to, to je moje. Ty pokoro pekelná, to máš. Kůžej na čertovskou, já ti ukážu, to ti daruju. Já ti dám Elišku. Muří noha, soba pálená, starých mouští, špetka koření. Kozí chlupa, bouška vzdálená, k tomu špil z větru nic. Nápoj lásky, žádnej kouzeník, nenamíchá nikdy jako já. Kdo si řekne, to je hloupej trik, nepochopil vůbec nic. V čarování, milí páni, z udělání, jste na všecko krátký znenadání. Dojde vám dech, dojde vám řeč, a co dál? Škemráte teď paporu. Jak jsi pořídil, Jindřichu? Přesvíčte se sám, hospodáři. Nakoupil jsi všechno, co potřebujem? Je to všechno na voze, nic nechybí. Ošatky, pro vás, tady pár košťat a dva lokty plátna. Je, ty už jsi tady? Už se mi po vás i po mlejnu moc stejskalo. Pojď sem. Zavři oči a nastav ruku. Já? Bože, to je krása. To je ten nejhezčí dárek, který jsem kdy v životě dostala. Tatínku, podívejte. Safra Forte, to je ale srdce. Skoro jak naše mlýnský kolo. Za to ti k večeři upeču lívance s borůvkama, co máš tak strašně rád. Až někdy jindy. Mám teď jinačí myšlenky než na jídlo. Co pak si zapomněla? Zítra je úplněk. A já ještě nevím, do čeho je moje princezna zakletá. Natož, jak jí vysvobodit. A pochybuju, že by na to nějaká písnička stačila. Říkaj, že ty ne. Ne. Jo, si je dám až po svatbě. To mi je Eliška bude pect každej den. Oh.
Děkuju, Eliško. Hostům nabídni. No. Vemte si. A na prst do blatný si vezmete ty krásy. Milosti, milosti, no co vidíte? Podívejte tamhle. No. Milosti, nezdá se vám náhodou, že se ten mladík nějak podezřele potlouká okolo mlejna, co? No snad si nemyslíš, no, že by pana Eliška a ten čeledín... No já... Fuj. Že vy dva jste se sem přišli jenom najíst. Zatímco já si přišel pro Elišku. Bravo, milosti, bravo! Nenechte se rušit. Já teď předvedu paní Elišce svůj dar, odvezu si ji na zámek a vy si tu můžete svoje lívance sežrat sami. Obludy. Jak trfné, milosti. Hulčičku, tak. Šrum! Bravo! No tak, postavila se sem. No tak šla, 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 šla. Milosti, magnifík! Adorable! No a teď ukážte, co umíte vy, obludy. To nic není, ty tvoje šaty. To je chabej dárek. Nic nevozdobí Elišku tak, jako můj dárek. Tak. Abrfavr, domine, domine. Já jsem malý, ale šikovnej. Jejo. Podívej, prstínky, podívej ty korálky. No a to je všetko pro tebe, Eličku. Všetko, všetko. No, a to se dává na hlavu. No a to je tvoje. No. A jakým dárkem se pochlubíš ty? Co ty si mi přines? Co já jsem ti přines? To teprve uvidíte, jak vypadá ten nejkrásnější a nejvzácnější dárek. Fuj, to smrdí rybinou. Příšerně pech. Lakom tě jedna, to si tu rybu nemohl přinést celou, aby jsme si ji mohli upít. Vy, jo. Eliškou, když se budeme brát... To není lec jaká obyčejná šupina. To je štičí oupenková. Kdo jí za oupenku do vody hodí, může se rozběhnout po hladině, kam se mu zachce. Třeba až ke mně domů, Eliško. Široký, hluboký, ty vltavský tůně. Měl jsem já panenku, měl jsem já panenku, teď mi srdce...
přinesli jste mi krásný dary. Jeden hezčí než druhej. Ale který si mám vybrat? Když sáhnu po jednom, ublížím těm ostatním. Nemůžu se rozhodnout. Tak to rozhodni ty, mlynáři. Dal si přece svý mlynářský slovo, že jo? No. Úplně ke až zítra. A do té doby si Eliška sama ještě může vybrat ženicha. Dva úkoly jste už splnili. Požádali jste mě o ruku a přinesli dary. Ale teprve třetí úkol rozhodne. Až se zítra vyhoupne měsíc nad lesem, bude mým ženichem ten, který mi na břehu rybníka zaspívá tu nejhezčí písničku. Písničku? Písničku říká. Písničku. Lala. Mě to nespívá. Ale přinočím nadání, milosti, to bude radost. Nemám žádnou kantilinu. Já jim vždycky říkám, že se mají věnovat mému zpěvu. A oni se nevěnovali. Má to docela hezkou notu. To by byla píseň pro Elišku. Žán. Ale nesměl by zpívat o milosti. To bychom taky mohli přijít zkrátka. Marek. No, vidíte, milosti, a máme to. No, to bude nádhera, nádhera. Tak vidíš, holka, to jsem tomu dal. Myslel jsem si, že chci pro tebe to nejlepší a zatím jsem chtěl to nejlepší jen pro sebe a pro mlejn. Nejčko si hold budeš muset vzít Hastrmana nebo Čerta. Nebo toho nafintěnýho panáka. Do nejdelší smrti si to neodpustím. Ale tatínku... Odmítnout Čerta, to aby se člověk bál, že mu podpálí střechu nad hlavou. Hastrman nás zas může zatopit velkou vodou a pohněvat si kníže pána. To už není kor žádný špás. Vidíš? A teď baborať. Panák ze zámku nebo to čertisko. To by musela být Eliška slepá, aby si někoho z nich vybrala. A vůbec, kdo je jiný? No já. No, děti mlynář říkal, že mlejn a rybník je jedno a to samý, tak co? Ne, to teda ne. Já? Jdi pryč, jdi si tam dolů. Co? Čertu, co tady děláš tak brzo? Měsíc je ještě daleko za lesem. No to ty tady děláš, no? Co já tady, nech mě, co já jsem tady doma. Doma a já si jdu ještě za světla oblídnout místo svýho vítězství. Co ne. Vítězství? Ha! Ty bys si nejlíp udělal, kdyby si vůbec nespíval. No, jenom chudinku Elišku vystrašíš a mě vyplašíš ryby. Ne, jen se nemyšli. Až si Eliška vybere mě, pak budeš mít dost času ty svoje brebličky si spočítat, ty. Ne. Má. Eliško. Jindřichu, neviděl jsi Elišku? Neviděl, pan táto. Není u rybníka? Nebo na sadě? Jo. Eliško. Hledal jste mě, tatínku? No, hledal.
Podívej, slunce už zapadá. Kdyby ho tak mohl zadržet. Proč, tatínku? Aspoň si už dneska vyberu ženicha. To jsou mi ženiši. Vodní panáček a pekelník. Ale mají mě aspoň drobátko rádi. I když jsou to takový strašidla. To jste si ale pěkně zašli. Kde pak tudy do Hoštic? Ale počkejte. Máme tam hrát na veselce. U Sedláka Vondrovce. Pane Otře, dovedu je do vsi. Bez tak nemám už co na práci. Dobře, chlapče, jen běž. Eliško, nechceš jít s náma? Pojďte, pojďte s náma. Pojďte, panenko, pojďte s náma. My vám zahrajeme. My vám zahrajeme. Nemůže. Přijedou ženiši. Jo, aha, tak šťastný pořízení, Eliško. Tak s pánem Bohem a pozdravujte nevěstu. S pánem Bohem. Děkujeme. Vyřídíme. A. Botavička, žádnej neví jako já, jak se seče botava. Rosa zpívá notu tenkou a já musím za panenkou, žádnej neví jako já, jak se seče botava. Už zase zpívá, milosti, a hezky zpívá. A kam na ty písničky pořád chodí? Rosa zpívá notu tenkou a já musím za panenkou, žádnej neví. Hej, chasníku, kde pak jsi sebral tak hezkou písničku? Říkáte hezkou? Tak to se bude večer u rybníka líbit. U rybníka? Ne, ne. Ale, ale! Tady! Nechce! Co to děláte? No! Pusťte mě! Puste! A teď si tady můžeš prospěvovat třeba celou noc. Nejspa? Mravencům, jak trpná milostí. Mravencům, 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 mravencům. A oni koušou, oni koušou, žerou. Máme bude, máme žerou. A žerou, žerou. Oni věc celého sežerou. Žán, dělal něco. To není k vydržení. Žán, úzbohem. Něco sem jede, kotlino. Tak, a jsme tady, milosti, račte, prosím. Tak. Už dom, ale... Už dom. Už dom. Milosti, hlavně opatrně. To je divočina, Žán, já tady nechci být. Buďte, milosti, nic se nebojte. Co tady děláš? No, co tady děláš? Smrdíš, hrozně. Hrozně smrdíš. Chci si najít místo, kde se má píseň bude nejlépe vyjímat. Obludo! O, zelená! To jsi měl zůstat doma na zámku. Jo. Pojď sem. Tam se ti nikdo neodváží říct, že to tvoje krákorání nestojí za nic. Jo. A, co? Možná, že někde ve světě žije lepší zpěvák, než jsem já. Milosti vyloučeno, vyloučeno. Určitě to nejsi ani ty? Pst, ani ten zelený vedle. Slouho. Co to máš? Už.
No tak pohně, dělaj, rychle. No, smys. Žán, podal mi ten instrument. A kde je ten měsíc? Ne. První já. Já. A pak já. Já. To je hnus. Na místa. Tak. A. Hrumpy s bukličkama, možná s dušičkama, co si řekneš sama, všecko tě chci dát. Pulcí žáby raci, přijdou na trachtaci, budou s náma po veselce v kole tancovat. Víš, co já mám, dobrej známostí, můžeš si žít v mokrým království. Sejní mníci kapři, přijmou tě jak bratři, raz a dva a dvaci, budem rodina. Dám tě vzácný perly, dary morskej perly, pak i štěky pochopí, že jsi má jediná. Utekli, no. No počkej! Krůza, děs! Nech nás být, já tě chlíme! Ty pryč! Já jsem moc pravý! Jste hodný, mravenečkové, ale svázali mě moc fest. Na to vaše síly nestačí. Honem, rychle, milosti, žány, rychle, podat. Když má zaznít zpěv, začnu zpívat. Líbě zní loutna má nebeská. Kdo má hudbu rád, zvolá vývat. Mě dvěsta nadšeně zatleská. Lásty jistě patří píseň něžná, do bitvy jdu ovšem s trumpetou. Až se z mojí mašer stane kněžna, bude z nás belcanto dueto. Dávno ctím krásu a umění, to ať má mademoiselle ocení. Mondie však se s ní ožení, sama. Hilfe! Vydáš se, bráš, já se koupím! Zachránil mě! Já! Ale nedělal hlubi! Lištičko! Za mě se panenko vdej, já nebudu lakomej. Stříbra a zlaťáku pilno, koť po svatbě tě můžu dát. Stříbra a zlaťáku pilno, koť po svatbě tě můžu dát. Já jsem víc než Lucifer, o co stojíš, to si ber. Celý dny budeme karty hrát a pod kotle přikládat. Celý dny budeme karty hrát a pod kotle přikládat. Když tě peklo unaví, já vím, kde je děravý. Stačí vám nevěsto jedno břít, odletíme na měsíc. Stačí vám nevěsto jedno břít, odletíme. Bydlí tam panenka, oči má jak poměnka, jinou už na tom světě nehledám.
Komo? Jak to? Já nevím. Co ty tady? Prospěvuju, jak jste si přál? Takhle pozdě večer? Jdu si pro nevěstu. Tady pro tebe dneska stejně žádná nevěsta nezbyde. Žádná zakletá princezna tady není. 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 Možná není, možná i je. Bydlí tam panenka, oči má jak poměnka, jinou už na tom světě nehledá. Vím jedno údolí, vím já pěknej mlejn, míří sem cesta s přívozem. Necesta, necesta, tady je má nevěsta, nerovná se jí žádná z princezen. Necesta, necesta, tady je má nevěsta, nerovná se jí žádná z princezen. Vedle něj rybník s rákosím. Ta dívčí, co jí znám, je má bílá princezna. Tu si já od pan táty vyprosím. Ta dívčí, co jí znám, je má bílá princezna. Tu si já od pan táty vyprosím. Vodník zpíval o sobě a o svém mokrém království. Jeho milost zpívala o sobě a o své píše. A já? A čert zpíval o sobě a o strachu, kterým peklo vládne. Jen Jindřich nespíval o sobě. Zpíval o lásce a o dívce, kterou má rád. Proto byla jeho písnička nejlepší. Jindřich vyhrál. To neplatí! Ne! Nedal ti žádnej dar! Vůbec žádnej! Tak! Dal? Dal mi dar ze všech nejvzácnější. Dal mi srdce. Srdce? Takovej nesmysl! Počkejte. Třeba ještě dojde na někoho z vás. Ještě nevím, jestli chce taky on mě. Chceš mě za ženu, Jindřichu? No, říkaj něco. Tak co? Chce jí? Eliško, to víš, že chci. Vždyť jsem se bez tak vydal do světa jenom kvůli tomu, aby jsem tě našel. Ale já nejsem princezna. Já vím, Eliško. Už dávno vím, že šťastnej můžu být jenom s tebou. To se mi snad zdá, tohle to. Taky zlobíte. Taky Jindřichovi závidíte. Ale jde pak, Eliško. Teď závist a zloba jsou jenom lidský vlastnosti. Jak pak bysme se vy na tebe mohli zlobit? Jo, Hastrovanský. Jo. My tě stejně máme pořád rádi. Tak víte co? Půjdete nám na svatbu za svědky. Ale a jde vodník sám. Mě by do kostela stejně nepustili. Ale připravím vám takovou hostinu, že na ní do smrti smrťoucí nezapomenete. Já jsem malej, ale šikovnej. Thank you.
ať zelená ti. No, hlavní věc je Eliška šťastná. Když ty si taky můžeš najít nějakou tu krasavici mezi rozálkama. Já se nastěhuju zpátky k čarodějnici a bude nám taky dobře. No. Ale na buchty budeme za naší Eliškou chodit do mlejna pořád.